kolei nie martwi. Co to wybrał? Tak, je ona sikulka, ty. Tak, je ona sikulka. To je ona holčička. Pojď ty. Nelze ji nechat, víš, ona by hlásila, ale máš to tam. Pojď. Pojď ty, posero. Tak co, myslíš, že jsem si nevybral dobře? Vybral, vej? Zkus to potáhnout. Díl bych mi tady. Zkus si vzít na nohu a zatáhnout. Trošku to budu dělat. To je dobrý, ne? Co?